si dobré paměti, že minule jsme měli sice velký ambiciozní plán stihnout 59 slajdů, ale nestihli jsme je, tak mám pocit, že jsme skončili u 41. tak tam se budu snažit dneska teda začít. Bude to takový už jenom do vyprávění toho příběhu, který jsme zvládli minule. Řekl bych té výrazně již jako teoretický, akademický pozice, tak teď se podíváme, co se děje v úzovkách za Humny univerzit. Vidíte, že mimochodem tyhle pozice, aspoň teda v tomhle týdnu, který bych mohl označit jako týden neklidu, ale takové označení nemá, protože to už jeden z týdnů měl, tak se nějakým způsobem prolínají, protože ti akademici nebo aspoň potenciálně budoucí akademici, studenti teda protestují, takže to sociální hnutí a ta akademická sféra vidíte, že k sobě má poměrně blízko. Mimochodem, studenti protestují České republice už po několikáté, pokud si pamatuju tu historii, ať už teda samostatné České republiky, Československa akademice, teda to si popel asi i na svou hlavu, jsou v tomhle teda výrazně, výrazně zaostalí a, a, vůbec ještě nepochopili, že protesty je možné taky se něčeho dobíti. Mimo jiné, že ho pamatujeme třeba stávky učitelů základních, středních a mateřských škol, ale stávky ne, učitelů vysokých škol nepamatujeme. Samozřejmě zlí jazykové by možná řekli, že bychom ani nepostřeli, protože oni stejně moc nikam nechodí, takže bychom si možná ani nevšimli, že stávkují, ale to ponechme zlým jazykům. V každém případě nás dneska čeká teda ještě do vyprávění si příběhu kapitalismu a antikapitalismu a posléze teda pustíme další prezentaci která vlastně nějakým způsobem do určité míry ukáže dopady těch částečně globalizujících tendencí do těch soudobých společností. Konkrétně nahlédneme strukturu britské a strukturu české společnosti ve světle dvou velkých šetření. Mimochodem ta dvě velká šetření jsou si do určité míry blízká. Rozumějte, že to britské dost výrazně inspirovalo to české, takže my nahlídneme trošku i, řekl bych, pod pokličku, abyste tušili, teda, jak se něco takového provádí. Takže nahlédneme i na to čemu bychom teda řekli výzkumná metodologie. Jinak kromě těch dvou prezentací, které teda máte v SISu, tak využiju dvou PDF dokumentů, které jsou vlastně jakoby výzkumný zprávy, nebo respektive jedno je článek a jedno je výzkumná zpráva. Jedno teda u té české studie se jmenuje rozdělení svobodou a ten britský dokument jsem podle teda autora pojmenoval Seviče Collective 2013, protože tak vyšel ten článek a máte ho k dispozici. Mimochodem, ten se článek je velice slavný poměrně citovaný, poměrně taky diskutovaný i v tom jako negativním slova smyslu, že se k němu přidává nějaká kritika, takže si myslím, že tím se posuneme opravdu i do stávající diskuze o tom, jak to s tím rozvrstvením je, není a upozorním i na to, že Těch koncepcí samozřejmě může být mnohem víc, než jenom ta, kterou se rozhodl uh, Sevič uh, následovat. Ale podotýkáme to poměrně inspirativní a postupně teda se objeví další a další studie, které teda v fuzovkách Sevič tím svým pojetím nakazil. Tak, uh, pojďme teda teď do toho uh, setu uh, z té minulé přednášky a uh, přeskočme teda uh, k tomu fenoménu globalizace, potažmo teda toho globálního kapitalismu. My jsme už o některých těch fenoménech nerovnosti mluvili, takže já dodám jenom některé další poznatky, které máme. O globální nerovnosti připomínám vlastně z těch autorů, kterým jsme se minule věnovali, tak hovořili jak Collier, tak Milanovič. A dokonce, pokud si vzpomenete, tak jeden z těch autorů napsali celou knihu, jak jsme si říkali. A tady máte jenom další třeba citát, který deklaruje opravdu ty globální nerovnosti v extrémní míře. No. Když vezmete Američana z té jedné desetiny nejchudších Američanů, to je ten takzvaný dolní decil, tak příjem toho Američana v tom fulovkách nejspodnějším decilu je pořád větší než příjem dvou třetin osob ze zbytku světa. tak to poměrně jasně deklaruje, řekl bych tu osu sever a jich, když bychom to jednoduše pojmenovali. No a když si vezmete naopak ten horní decil těch američanů, aby jsme teda porovnali ty americké poměry k zbytku světa, tak ti dohromady teda vlastní zhruba tolik, což 43% nejchudších na světě. Jo? Takže 25 milionů má zhruba to, co má, a jí 2 miliardy. Tak to je relativně asi velký nepoměr, jak se známe, tak ne jenom řádový. Tak... Tady ten graf docela dobře deklaruje, že ta situace není zase úplně beznadějná, protože dost často, když se hovoří o tom globalizovaném světě a globálním kapitalismu a hrůzách, nerovnostech a tak dále tak se líčí teda zejména ten příběh těch rozvírajících se nůžek. Tak ten mimochodem tady vidíme taky, protože vidíte, že ty křivky nahoře a dole, což teda jsou nějaký ty rozvojové země, ty šedý, modrý, a ať už teda v Ázii, tak v Africe a ty horní, teda máme nějakou tu Evropu či Latinskou Ameriku s Karibikem, což je teda ta červená a žlutá, tak ty nůžky zcela jistě se rozvírají, jak tady vidíme v toku těch dějin od roku 90 do roku 2016, jak to maluje na ten obrázek. Ale aspoň jakž tak dobrá zpráva jo, na tom neúplně pozitivním vývoji je, že aspoň ta šedivá křivka mírně roste. Takže aspoň to není úplně fatální, že i když ti lidé mají čím dál tím méně oproti těm ostatním, tak aspoň mají o něco málo víc než mě. Tak to je aspoň trošičku dobrá zpráva. Uh, tady uh, teda uh, vidíte uh, to rozvírání těch nůžek pomyslně teda jedním číslem. Uh, průměrné HDP na osobu nejbohatších a nejchudších 20 v USA, takže tohle je uh, teda novodobá historie USA. Uh, a tady uh, doplněk teda té dobré zprávy, že když se podíváme na tu nějakou extrémní chudobu, uh, tak protože vidíte, jak to všechno sklesává, teď je to jakoby dolů, že v vozovkách úplně jinak, než tekly ty předchozí křivky, tak to naznačuje, že teda ve všech těch regionech, co tady máme, by teda samozřejmě, zejména tady v té Africe, to je ta zelená a síla, a případmo teda potom nějaké ty azijské země, to je ta modrá těsně pod tím, tak ještě pořád teda jsou ty proporce těch extrémně chudých, respektive ty absolutní počty, poměrně vysoké. Ale ta situace se aspoň o něco zlepšuje. No, tak to je jenom, aby jsme jako neviděli jenom negativa. Jenom připomínám, když se na to podíváme, že třeba tou Marxovou tezí, který říkal, čím dál tím to bude horší a čím dál tím teda víc těch dělníků bude chudnout a to bude to, co teda spustí tu celosvětovou revoluci, tak tahle teze úplně v tomhle tom radikálním absolutním pojetí se nenaplňuje asi ani teď, ale když se zpátky vrátíme, jo, tadyhle na ty rozvírající se nůžky, tak víme, a víme to i z těch teorií, jako je třeba teorie relativní deprivace, že prostě my se primárně jako nekoukáme sami na sebe a neříkáme si, hm, to asi mám líp než loni a ještě líp než předloni a ještě líp než moje rodiče a ještě líp než moji prarodiče, ale že jo, v angličtině, že jo, proto mají takový ten pěkný výraz, ten keep up Joneses, v češtině asi koukáme na Novákovi, ale nemáme podle mě, obdobný výraz, ale prostě fakt nás štve, že ten soused se má líp. Jo. Myslím si, že tak jako některé národy, že jo, opravdu jako jsou ochotní přát všem lidem kolem sebe, aby se měli ještě lépe, tak se bojím, že českým zvykem by bylo ideálně přát sousedovi, aby to jeho BMW teda někde jako rychle jako skončilo, aby se třeba někdo odvez, že jo, jiný a tak dále, jako, protože přece já ho nemám. Jako. Jo. Mimochodem, tahle a tvrdí se, že to je jako naše národní vlastnost, já si nemyslím, že to tak je, to, čemu teda říkáme závist, tak se teď údajně projevuje i v tom, že když tady máme těch relativně hodně teda ukrajinských migrantů, jenom protýkám, prosím vás, z oficiální statistiky, naprosto drtivá většina jsou ženy a děti, kterým není vůbec co závidět, teda, podle mě. Ale ta závist teda se projevuje typicky, když teda připutují tři, zejména třeba nějaký ty celý rodiny, to znamená s těmi muži a nedej bože přijedou tím lepším automobilem, jo? tak to opravdu tyhle příběhy jsou jako realistický, nevím, když jste zaznamenali ve okolí a ty lidi říkají, proč tyhle ty, který mají BMW, mají Audi, nedej bože můžou mít i Superba, i toho třeba já zrovna nemám, tak proč ty by měli pro boha dostávat od toho českého státu pět tisíc na osobu, mít bydlení zdarma, tak ať se podívejte, co oni mají. Jo? Protýkám, že je samozřejmě to stala bizardní v tom kontextu, že ty lidi třeba přišli úplně o všechno ostatní. No. Takže díky bohu, že vlastně měli to auto, a to je to jediné, co jim typicky z toho majetku zbylo, nebo aspoň teda z toho disponibilního majetku jim zbylo. Tak to jenom, abychom teda viděli, že opravdu tohle je něco naprosto přítomného a že ty Afričany jako vlastně jako nemůže moc hřát jako to, že to šedá křivka jde nahoru, nemůže. o tom, oni, o tom ani nevědí. Ale dost je štvé, že se ty křivky rozbíhají a že prostě bohužel vidí, jak se ty Evropani a ty severní Američani mají prostě čím dál tím líp a líp. Ostatně o ním to jezdí ukázali tam ukazovat. Jo? Kdybychom jsme tam nejezdili, tak to možná není tak drastický, ale uh, oni tam jezdí. Mimochodem, já proto říkám tak zlovolně, že oni se jednou přijedou podívat k nám. Ostatně už některé tyhle ty exody jsme zažili, ale představte si, že opravdu teď všechno to obyvatelstvo, který je na tom hůř, než ten euroamerický svět, by se sem přijelo podívat. Nejenom sem, teda, ale i do té Ameriky, že, aby to bylo spravedlivý, uh, tak to bychom asi teprve zírali. Myslím si, že ta debata o tom, že jsem přijeli Mercedesem, aby nabral úplně jiný ráz. Tak jo, pojďme zpátky a krátce si pověsme něco o fenoménu sociálních hnutích. A nejdřív to tak trošku zámuju obecněji sociologicky, to znamená hned se nevrhneme do nějakého toho hnutí, který teda bude protestovat proti kapitalismu, nebo bude bojovat proti dopadům na klima, aby jsme byli teda mega aktuální. Ale řeknu, že fenomen sociálních hnutí je něco, co lemuje, řekl bych, novodobou historii lidstva. To znamená, že zhruba tak, jako se ta společnost přesunula z nějaký tý tzv. tradiční společnosti do té moderní společnosti, tak vznikají teda první fenomény, které můžeme dneska souhrně označovat jako sociální hnutí. Mimochodem, kdybyste chtěli se věnovat tomuhle fenoménu, tak to je v sociologii opravdu svébytné téma. Existují k tomu dokonce už i svébytné konference a samozřejmě samostatné knihy a tak dále, takže to je opravdu fenomén, který se zkoumá. Mimochodem, dneska se hodně zkoumají právě ta různá protestní hnutí, aby jsme jako teda nějakým způsobem byli in. Ale já řeknu, že teda, když budeme to hnutí chtít nějakým způsobem pojmenovat, tady jsem vybral nějakou učebnicovou definici, tak jsou to teda typicky eh, nějaký svazky mezi lidma, které nejsou nikde předekretované, přeturčení, jsou proto neformální. Typicky to hnutí se stává z nějakého většího počtu osob. Eh, někdy dokonce to hnutí bej, může být i jakou, jakou slitinou, eh, když využijeme teda fyzikální výraz eh, několika různých organizacích. No a eh, typicky teda eh, každé to hnutí mývá nějaký relativně jasný cíl, jo. A teď, jednak to trošku relativizuju a jednak řeknu, že primárně vlastně to hnutí, o kterém se pak budeme krátce bavit a řekneme si o nějakých jeho úspěších, neúspěších a projevech, to znamená to hnutí, které bys mohli označit jako antikapitalistické, antiglobalizační a možná ještě všelijak jinak, tak světe div se je opravdu taková podivná směsice, po který kdybyste chtěli, teď myslím po těch jednotlivých organizacích, který zastupují, aby vám řekli e, nějaký svůj jednotící náhled a nějaký svůj jednotný cíl, tak by toho podle mě nebyli schopni. No? A teď tohle není jako negativní tvrzení, to není žádný odsudek, to je jenom konstatování prostě skutečnosti, e, nemám vůbec nic proti tomu hnutí, naopak by říct, že vnitřně s ním e, výrazně sympatizuju, ale prostě e, tak to skutečně je, je to tak pestré, až potom je těžké se shodnout na tom, co vlastně to hnutí, které typicky se potom projevuje v těch různých třeba protestních aktech, má vlastně požadovat. Protýkám proti tomu, zejména některá ta stará hnutí, jak o tom teď budeme mluvit, tak byla daleko, daleko průzračnější a díky tomu taky možná těch cílů dosáhla daleko snadněji. Ostatně, když jsem viděl teď, že ať už ty fotografie nebo ty obrázky že s těmi mladými protestujícími, tak na některými těmi transparenty jsem se musel vnitřně až smát. Ostatně dneska ráno, když jsem zase zavíral tady učebny, tak jsem zase pochopil, že pro té zaklima se koná úplně jinak teda, protože jsme zase za noc protopili mnohem víc peněz, než bychom měli že, díky těm otevřeným oknům. Ale pojďme zpátky. Jo. Sociologie rozlišuje něco, čemu říká stará a nová hnutí. To je terminologie, která běžně v té sociologii věnovaní sociálním hnutím se vyskytuje. A když se podíváme na ta stará hnutí, tak tam asi nejpříznačnější, aspoň z mého pohledu, vlastně jedno z prvních hnutí. Ostatně, jsme teď chtěli a historii na území Československa, jak bychom to určitě dokázali namapovat, protože to ostatně bylo možná potom předstupení třeba nějakého toho komunismu českého, tak bylo odborové hnutí. Když si vzpomenete, co žádali že odboráři typicky, a byly to požadavky naprosto jako průzračné, tak nejdřív vůbec zkrácení pracovního týdne. prostě optimální asi není pracovat úplně každý den, říkali ti odboráři. Vzpomeňte na to, že to v dřívějších dobách bylo vlastně běžné. Stejně tak, kromě toho prostého zkrácení, omezení na ten počet dnů, i třeba zkrácení počtu e, hodin. Pak, že odešlo dalším eliminacím typu Možná, že by ty děti neměly tolik pracovat, nebo možná by vůbec neměly pracovat, možná by ty ženy měly mít nějaké jiné pracovní podmínky a tak dál, tak dál. To byly všechno, že ty odborové požadavky. Mimochodem, vlastně, když bychom se teď podívali na tu novodobou historii, a to je jedno, jestli bychom byli z Československu nebo na jiném území, tak bychom si mohli říct, že to odborové hnutí vlastně dosáhlo obrovských úspěchů. Až je troufnu říct, a teď prosím vás, to není jako atak vůči současnému jednomu z kandidátů, který teda stojí jako předseda teda v čele ty největší centrály u nás, že dneska je to odborové hnutí ještě téměř vyprázdněno, protože už téměř nemá co chtít. Protože už jsou na tom vlastně ti zastoupení poměrně dobře. A teď podotýkám, je taky fér poznamenat, že současné odborové hnutí a jeho rozšířenost, míněno prostě jeho členstvo, je vlastně výrazně menší než tomu bývalo v minulosti. Takže dneska je to opravdu taková jako parta malinkatá, která podle mého soudu, a omlouvám se teda za ten odsudek, chrání zejména sama sebe ale ti ostatní zaměstnanci zase tak příliš na srdci neleží. A už vůbec jí na srdci neleží, naopak bych řekl, že vlastně proti něm aktivně bojuje ti, kteří zaměstnanci nejsou a jsou nezaměstnaní, což si myslím, že je vlastně trošku jako protismyslná strategie, protože zaměstnance se nezaměstnaný může stát velice rychle, ale obráceně ten proces daleko obtížnější. Tak. Zmíním pak příklad teda těch nových hnutí. S těma se potkáváme zejména v té době zhruba po druhé světové válce. Jedno z těch klíčových hnutí, a není to překvapivé, že po těch válkách a po těch konfliktech, které jsme zažili že, v té první polovině 20. století je mírové hnutí a požadavek je naprosto jasný. Že, prostě. Další hnutí, že když teda bojujeme za klima, tak bych rád zmínil, že opravdu už mnoho desítek let si v píše historii nějaké to environmentální hnutí, aby jsme měli že, nějaký zástupce na té světové úrovni, že asi tou nejviditelnější organizací je třeba Greenpeace. Aby jsme byli Česku, tak nevím, na kolik znáte, ale asi nejznámější českou organizací. A teď Moraváci by měli povstat a říct, ne, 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 to je moravská, tak je organizace, která sídlí v Brně a jmenuje se Duha. Tak to jenom, aby jsme viděli, že opravdu tyhle organizace to mají relativně v úzovkách jasně nastaveno, ty požadavky jsou relativně jasně nastavené. Mimochodem, když srovnáte úspěchy třeba odborového hnutí, a nebo vlastně i ženskýho hnutí, což bylo třeba rovnoprávné vůbec, nebo vůbec volební právo pro muže a pro ženy, nějaký ty pracovní požadavky a tak dál. Tak to jsou vlastně hnutí úspěšná a u toho environmentálního bych vlastně řekl, že to není hnutí prostě zatím úplně přes příliš úspěšné. Aspoň kdybychom dohlédli teda, co se zatím zadařilo na mezinárodní úrovni, tak toho nebylo přes příliš. Hnutí existují v té radikální podobě, máme radikály v s obou stran, bych řekl. Prosím vás, teď nebudu se pouštět do debat, které jsou příznační pro politology, jestli vůbec ještě nějaká levice a pravice je smysluplné štěpení společnosti a nakolik je to potřebné. O tom politologové se psali stovky stránek, které ještě asi se píšou, ale v vozovkách realita si bude dělat, co chce, bez ohledu na to. Ale v každém případě i taková hnutí existují a mimochodem, když si třeba přečtete, že jo, každoročně aspoň teda tu veřejnou část zprávy bezpečnostní informační služby, tak se tam dozvíte, že jo, I o tom, jak to vypadá třeba v Česku s těmito hnutími. Mimochodem, my nejsme, jako Česko, bych řekl, úplně země hnutí. Jo? My tady jako jednak určitě nemáme mnoho těch hnutí, jednak nemáme mnoho členů hnutí a tak dále, takže opravdu my jsme taková relativně popelka. Ale kdybyste si chtěli, že jo, třeba trošku jako seznámit že jo, s tím aktivismem, trošku si zademonstrovat, tak třeba výlet do Francie je určitě jako ten správný výlet. Tak. Tady jsem vytáhl několik takových jako pěkných obrázků, jenom proto, aby jsem připomněl, a v zásadě to pro tu naší další debatu bude klíčový, nakolik roztříštěné je to hnutí, které bychom mohli označit, a znovu říkám, i ten název samotný je složitý, jako antikapitalistické, antiglobalizační a všelijak jinak. Mimochodem tady třeba, to je takový docela známý obrázek, občas bývá vyveden v barvě, tuším, modrý koš ten dotyčný na hlavě, možná je to žena, omlouvám se za to, tak to hovoří o takzvaném dekapitalismu. Míněno, že o tomu kapitalismu bychom měli useknout hlavu, v podstatě naznačuje tenhle ten obrázek. A tady vidíte několik jako hesel, se kterými se teda můžete setkat. Tady třeba, že jo, tohle heslo Naznačuje, ale teda, že jo, nějaký počítačový systém, že teda ten kapitalismus se přežil a bude potřeba nahradit něčím jiným. Jo? A mimochodem, nahradit něčím jiným, to už je první svár vlastně v tom antikapitalistickém hnutí. Protože budou tací, kteří přicházejí z toho levicového, socialistického sábora, a budou říkat, my tady s Marxem už dlouho čekáme. Zatím to bylo jenom ve třetině světa, a my vám to teď ukážeme jako ve zbytku nebo případně v celém světě. Jsou ale poměrně silné proudy v tom hnutí antikapitalistickém, antiglobalizačním, kteří jsou vyznavače anarchismu. A ty říkají, jediný systém je nesystém, že protože to je jediný, co prostě jako může dlouhodobě fungovat. A mohli bychom pokračovat. Jo? Tak tenhle ten obrázek, nebo sada obrázku, doufám, že naznačuje teda nějakou tu varietu. Vytáhl jsem teda aspoň pár takových, řekl bych, jako zcela jasných ilustrací. Tak. Řeknu, že to antiglobalizační, antikapitalistický hnutí zpočátku opravdu začínalo jako zcela roztříštěně, tím neříkám, že ta roztříštěnost se výrazně zlepšila, ale aspoň byly posléze schopni společných akcí, dokonce největších akcích, jaké sociální hnutí světově v těch posledních desítkách let bylo schopno, takže nemůžeme to smazat a říci, to je banda nějakých potrlíků ze všech stran a ty nejsou schopní se dohodnout, co chtějí, tak se na ně nemusíme jako vůbec zaměřovat. Boj byl proti kapitalismu a zejména tomu v fuzovkách nesvázanému totálně liberálnímu kapitalismu bez jakýchkoliv jako omezení. Částečně do této debaty samozřejmě promluvá právě to environmentální hnutí a říká, hele, nám je tak jako relativně jednak, jak to bude s nějakou ekonomikou a tak dál, ale my prostě vidíme ty ohromné dopady na tu životní prostředí a teď ty dopady, které jsou prostě toho globálního charakteru. Já se dovolím jednu drobnou odbočku, no, ale položím otázku. Máte pocit, že dřívější lidé, a teď se posuňme třeba o pár těch tisíc let zpátky do těch starověkých říší, typu Mezopotámie, Řecká, Říma, Egypta a tak dál, chovali přírodu ve větší úctě, chovali se k ní úctivěji, přemýšleli o ní víc než my dnes, nebo je to zhruba stejné, nebo byli ještě horší než my? Horší. horší byli. No, jaký jsou další? No, no. horší? Asi záleží na kutu nekazali tolik, hlavně kvůli tomu, že neměli ty nástroje na to, aby jí dokázali kazit tolik, jako jo jo jo, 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 děkuju. Na otázka byla docela asi návodná, takže kolegovi děkuju, že i odpověděl tak, jak bych si asi odpověděl sám. To je krásný, když jako nemusíte sami naformulovat něco, co chcete, ale vlastně k tomu někoho druhého donutíte. doufám že jsem kolegu nenutil. Ale podívejte se opravdu třeba na ten arabský poloostrov. Jo. jak je to tam dnes? A jak to vypadalo před těmi tisíci lety? Takových míst najdeme po světě mnoho. A typicky ta změna, která tam nastala, tak není změna, která nastala jako přírodním nějakým vývojem, ale nastala právě díky působení člověka. Jenom prostě nedokázali toho zničit víc, když to řeknu ošklivě, tak si dokázali zničit jenom ten region kolem. Tak my jsme dneska schopnější, nesporně, když bychom se na to podívali z pohledu toho environmentálního hnutí ale nemůžeme opravdu jako mít ty růžový brejle, jak dřív bylo všechno zelenější, krásnější a lidi byli hodnější, prostě jenom skutečně neměli podle mě ty prostředky, s tím bych souhlasil. Nemyslím si teda, jak tady zaznělo, že byly horší, jo? To, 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 nevím, to, to, bych si nemyslel. Možná nebyli schopni třeba domyslet všechny ty následky a nebyli schopni potom možná uh, léčit a tak dál. Uh, jinak teda jsou i uh, mírové hnutí. Uh, bylo jedno z těch, kdož teda říká, hele, ono, ty, když se to bude takhle dál jako uh, pořád v tom kapitalismu jako dál vyvíjet a vyvíjet a ty nůžky se budou rozvíjet, tak možná dojde ještě nějaký další válce, tak radši jaký brzděme, jo, i tenhle impuls tam je. No a pak se teda začíná v fozovkách postupně formovat nějaký jednotný hnutí, tak jak se na to nahlíží. Tady máme jenom takový úskokový obrázek, aby bylo vidět, že těch různých neziskovek a těch hnutí má tendenci v dějinách, vidíte, že to je od počátku 20. století až do jeho konce, relativně narůstat, tak to je nějaká v fuzovkách možná dobrá informace. No a teď teda vytahneme tři v klíčové momenty. Protíkám záměrně, aby jsem nebyl podezřelý z toho, že tady preferujeme Prahu a že jsme pragocentričtí, tak tam nedávám teda Mejdan, který sociální hnutí antikapitalistické uspořádalo v Praze. Ale máme Seattle, to je jako opravdu úplná meka vzpomínek toho antiglobalizačního antikapitalistického hnutí. Potom Janov, to bych řekl, že byl bod obratu, bych to tak označil. A pak řekl bych téměř jako hippiesácky probíhající akci ve Florenci, opravdu krásnou klidovku na rozdíl všech všech předchozích setkání. Tak, jinak pokud jste o Seattle nikdy neslyšeli nebo neviděli, tak pokud se dobře pamatuju, tak je o tom i docela pěkný film. Česky myslím, že byl přeložený jako spoura v světlu, anglicky se přiznám, že se ten titul už nepamatuju. Ale určitě je dostupný na takových platformách jako YouTube, protože samozřejmě ty hnutí chtějí, aby tohle bylo viditelné. Pro prostě nás to netočili samozřejmě jako bezprostředně ty lidi, to bylo jako komerční biják, což si myslím, že by ty antikapitalisti měli říct, tak s tímhle nechceme mít nic společného přece správně. Jako tady někdo prostě v fuzovkách nás prodává jako po celém světě. Ale přesto to tak není. Psal se tedy listopad 99 a konalo se setkání Světové obchodní organizace. Uh, tenhle ten meeting v Fulzovkách, který teda byl doprovázený opravdu masivníma protestama, byl vlastně takovým prvním opravdu výrazným, a teď myslím i mediálně, uh, úspěšným uh, představením uh, toho uh, antikapitalistického hnutí, protože se jim podařilo opravdu skrz skvělou organizaci zabránit tomu, aby se ty jednotliví představitelé těch jednotlivých světových velmocí byli schopni sejít v jeden čas na jednom místě a uspořádat úvodní ceremonii. To je něco prostě úplně unikátní, opravdu dokázali ty ulice zablokovat, věděli přesně, kudy pojedu a tak dál. Mimochodem v tom filmu je to docela dobře stvárněný. No a pak vypukly teda obrovský protesty, došlo ke zranění lidí, naštěstí teda nebyly tady nějaké úplně jako fatální věci typu ztráty na životech. A základním cílem teda bylo bránit tomu, aby v rámci nějakých těch mezinárodních dohod, v rámci teda světové obchodní organizace, došlo ještě k tomu, že se ten světový obchod ještě víc rozvolní. No, cílem bylo opravdu aspoň zachovat status quo, nebo případ mu teda naopak nastavit nějaký mantinely. No a celkový počet demonstrantů, který se teda v Světlu sjeli, opravdu doslova z celého světa, tak bylo zhruba na úrovni 50 tisíc, tak to si můžete představit, že to už je relativně masivní akce. Mimochodem, vy asi si to možná nepamatujete ze svých životů, ale i ten Mejdan v Praze byl docela jako výživný, tak doporučuji, když tak najít nějaké obrázky k tomu. Mimochodem, že Praha je relativně složitě členitá, takže to bylo relativně těžké pro ty demonstranty, protože si pamatuju, že hlavní Mejdan se konal tam, kde je stanice Vyšehrad že jo, v tom uh, centru, uh, takže když si představíte, jak ty zoufalí uh, demonstranti museli třeba tam šplhat, uh, aby vůbec se dostali do kopce že jo, a tam obklopili budovu, uh, tak to bylo složitý. Mimochodem policie tam měla relativně jednoduchou roli, třeba je odřezávat a tak dál, ale opravdu se sváděli boje o ulice, jo? když se na to vzpomenu, uh, bylo to uh, docela zajímavé. Přiznám se, že tak, jak jsem znal předtím obrázky ze Světlu, tak jsem si nikdy nepředstavoval, že něco podobného se může stát v Praze a stalo byť teda ne možná tak e, masivně. Tak druhé setkání, opravdu téměř ikonické, je z Janova v roce 2001. Vidíte teda zase obrovská masa lidí, dokonce teda zhruba pětinásobná oproti tomu setkání v Světlu. Řekl bych totiž, že kolem toho zlomu těch tisíciletí nebo století nastal takový nějaký zlatý věk. Nevím samozřejmě, čem to je, dokonce bych říkal, že teď už nějak nikoho to moc nezajímá a nikdo už nechce proti tomu kapitalismu protestovat, nebo aspoň ne v takovýchto masách. A v tom červenci 2001 nahrávalo tomu teda samozřejmě i to, že to bylo na jihu Evropy, že vlastně za pěknýho počasí, tak to si jako docela rádi uděláte vejlet, že jo, když máte možnost. A bylo to teda setkání té top světové osmičky, té G8. No a nejenom teda, že tam došlo k mnoha masivním zraněním, ale jeden italský anarchista byl přímo zastřelený policistama, což vyvolalo teda opravdu potom ještě další výrazný běsnění, když se to stalo. A nejenom přímo v Janově, ale v podstatě celosvětově. A teď byste si možná mohli říct, no dobře, tak jestli nám jako zabili jednoho z nás, tak příště my zabijeme jednoho nebo víc z nich. Jo? Takováhle nějaká logika asi by mohla panovat. Ale světe divce, aspoň tak, jak to má možnost nahlížet, tak v tom antiglobalizačním, antikapitalistickém hnutí došlo k nějaký reflexy a došlo k tomu, že opravdu minimálně ty vůdci těch různých skupinek a těch je opravdu minimálně stovky, tak si řekli, že takhle eskalovat to nemá smysl, protože nejspíš už pak ani ta veřejnost nebude za něma stát a nějakým způsobem se ta situace zlomila. Už rok na to, jsme teda na podzim v roku 2002, došlo k dalšímu setkání ve Florenci, bylo to takzvaný první Evropský sociální fórum, a ty síly se setkávají, jak vidíte, s heslem, který je vlastně docela pozitivní proti válce, proti rasismu, proti neoliberalismu. Je to ten mix všech těch vlastně přání, který mají. Naprostej poklid, jo. Na závěreční demonstraci milion lidí. Jo. Zkuste si to představit, že by celá Praha vyšla někam do ulic. Jo. Teď samozřejmě nevyšla, že jo, protože někteří už ani nemůžou chodit. Eh, ale eh, naprosto klidná akce. Eh, a řekl bych jako vlastně našlápnu to na další úspěšné akce. Které se ale už takhle masivním rozsahu nikdy nekonaly zatím. Jo? Takže to teď čeká na vás, samozřejmě, abyste zase aktivizovali a nějakým způsobem to hnutí pohnuli. Tak tady jenom stručně, teda, co všechno tato hnutí vyznávají za ty formy protestu. Jo? Tak jednak se demonstruje, to je viditelný, že jo. Dělají se a připomínám k tomu třeba tu slavnou knihu Naomi Kleinu, o který jsme minule hovořili, my jsme hovořili primárně o té šokové doktríně, ale ta slavnější kniha ještě je ještě ta knižka No Logo, která třeba ukazuje spotřebitelskou kampaň proti těm velkým značkám, jako je Adidas, Nike, Reebok a tak dál. Sepisují se petice, přesvědčují se lidi, koho by měli volit, obsazují se veřejní budovy, to máme teď tady aktuálně. Čekal jsem, že se sem dneska vůbec nedostaneme, ale by mělo mi o víkendu řečeno, když jsme měli výjezdní zasedání s našimi studenty, buďte v klidu, nový co jsou úplně nezajímavý, tam nepřijde vůbec nikdo. Tak to se přiznám, se mě trošku vnitřně dotklo, že vlastně tři instituty fakulty jsou v prostoru, který je vlastně úplně nezajímavý. Ale asi to platí, ale jak jsem pochopil, tak ani na Holaru a ani v Opletalce to není tak, že jsou obsazené učebny a není možné učit. A dokonce, co mě ranilo asi úplně nejvíc, ani ten rektorát, který by mohl být vnímán jako nepřítel vlastně všech a stálo by za toho obsadit, co s tím by se asi stotožnili mnozí z těch jednotlivých fakult, tak ani ten není obsazen, tak jsme kde jsme, ale jinak teda je to jedna z klasických strategií. Můžete samozřejmě roznášet nějaké letáčky proti samity, prostě když se scházejí ty velký, sejdem se i my malí. No a občas, to je poměrně známý fenomén u z toho hnutí, dochází teda k demonstrativnímu ničení majetku, aby bylo vidět, že na tom majetku vlastně teda nezáleží a že i bez něj nám bude možná lépe. Jinak tady máte třeba několik těch známých bojkotů a kampaní, které v minulosti proběhly. Uh, že ty uh, asi možná vámi oblíbený značky typu C.A.M.N.S., přiznám se, že ani nevím, co je P.A.C. Uh, co to je? Existuje ta firma ještě? Jo, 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 děkuju, děkuju. Uh, jo, tak uh, tam typicky jim teda omlacovali o hlavy uh, to, že se mají podívat, v jakých podmínkách uh, se vyrábí, že nedej bože to nešijou dospělí, ale šijou to děti. Mimochodem je pro mě až velkým překvapením, pokud to chápu, jeden z největších vlastně, současných říšníků a, že sídlí teď na Václavském náměstí, a, pokud jsem to správně pochopil, jak se je ten řetězec? Jo, jo, Primark, děkuji, děkuji za, pomoc. Přidám si ho naši tak proto to jméno jako nemám, nemám, v hlavě. Ale pamatuju si samozřejmě časy, kdy děti žebrali, že přece musíme do toho nejbližšího Primarku v Drážďanech, že protože to je prostě jako ta meka kapitalismu. Shell a případmo jiný ropné společnosti byly popotahovaný za to, že samozřejmě sem tam se stane, že ta ropa jako unikne do moře. Nike zažil dost tvrdou kampaň kvůli té dětské práci a mohli bychom pokračovat dalšíma a dalšíma, kteří teda v úzovkách se v očích toho antikapitalistického hnutí provinili. A bylo vlastně docela jednoduché ty jejich hříchy dohledat, jo? protože prostě když přijeli dokumentaristé prostě třeba do těch továren, no tak opravdu jako tam bez problému natočíte ty děti, nějaké ty nelidské podmínky a tak dále, takže je to vlastně snadný. A třeba u toho Nike si pamatuju, to liší třeba Naomi Klein, v těch no logo, to bylo vlastně strašně jednoduché, že, že to je továrna Nike, no protože všude jsou ty fajfky, že takže prostě jako víte, že, jo, že jste u Nike, že, že, to není jako něco jiného. Podobně, že jo, u Adidasu máte ty tři pruhy a tak dál, že to prostě je opravdu jako velice, velice snadné. Tak jo. Jinak ty hnutí opravdu pracují, řekl bych, docela vlastně jako šikovně v tom, že kombinují ty různé nástroje, jsou docela schopný, nebo řekl bych, že dneska už ne, možná tolik, ale dřív byli určitě výrazně schopný aktivizovat opravdu obrovské množství lidí a řekl bych, že to, co je patrné i na těch demonstracích, o kterých jsme hovořili, je že to hnutí, a to není úplná samozřejmost, bylo schopný se poučit ze svých chyb a nějakým způsobem změnit tu strategii, z relativně vlastně násilnický, protože i oni jako rabovali po těch ulicích a tak dále, to neříkám, že ta policie zasahovala jenom bez příčiny, do relativně mírné formy, jako jsme měli možnost seznat teda potom v té Florencii roku 2002. Tady jenom odkaz teda jednak na ty tři knihy, o kterých jsme vyprávěli minule, a pak teda, kdybyste si chtěli přečíst něco málo o těch sociálních hnutích a o sociologických teoriích s tím spojených, tak dnes bohužel už nežijící sociolog František Znebiánek, který působil celoživotně na Univerzitě Plackého v Olomouci, tak se psal i knížečku, která je sociálním hnutím věnována. Tak jo, tak tím si myslím, že jsme učinili za dost tomu, co jsme nestihli minule. Když se podívám na čas, tak nám minule chybilo jenom skoro 40 minut, no tak to, jsme to téměř stihli a pojďme teda ideálně nestihnout další prezentaci, která se bude jmenovat stratifikaci, chcete-li rozvrstvení společnosti, zejména ve světle teda nějakých empirických výzkumů. A nebudeme se zaměřovat tady jenom na českou společnost, ale něco málo zmíníme o té britské z toho slavního výzkumu, který teda provádělo, když se nepodíváme na ty výzkumníky, tak ten výzkum vlastně prováděla BBC, aby jsme ho teda připsali tomu, kdo to musel zaplatit. Tak já něco stručně řeknu teda o nějakých historických koncepcích, ale v detailech o tom fenomenu stratifikace, když tak odkazuju zase na jednu z těch přednášek z té řady, která je teda věnovaná těm stratifikačním koncepcím daleko detailně a popisuju tam ty různé základní koncepty, které v sociologii známe pak se teda podíváme na tu studii Seviča kolektiv 213 pak se podíváme na studii rozdělení svobodou která teda vznikla u příležitosti sametové revoluce respektive 30. výročí Mimochodem pěkné je, že v Británii, že to objednala BBC, což je chápu, že jo, je teda jak rozhlasová, tak televizní stanice. V Česku nemáme, že jo, takovouhle český rozhlas plus česká televize. Mimochodem, kdyby to vzniklo, tak už to dávno není, protože předpokládám, že tak jako politici koušou separátně do obou těch částí, tak by tohle úplně rozhryzali. Tak možná dobře, že máme dva ty subjekty, ale protýkám k tomu a proto o tom mluvím, že ta studie rozdělení svobodou byla financovaná českým rozhlasem, takže v Česku máme teda studii od rozhlasu. Mimochodem, můžeme sledovat jistou kontinuitu. Jaká studie v současnosti je asi do určité míry navazující? Co teď dělá Český rozhlas za studii? Tohle mi trošku připomíná. Já si pamatuju, že svého času náš bývalý pan Děkan kandidoval na ředitele Českého rozhlasu. A když jsme se o tom bavili doma, tak manželka říkala, na cože kandiduje? Na ředitele rozhlasu? A to ještě někdo poslouchá? <laughs> tak Zkuste vysledovat domácí úkol z dneška, jakouže zajímavou sociologickou studii teď dokonce dlouhodobě dělá Český rozhlas, nebo se rovnou na to podívejte na Google, nebo případně na stránkách rozhlasu. A já pak ještě zmíním krátce jednu studii, kterou jsme dělali společně s kolegyní sociologického ústavu, která se snažila nějakým způsobem tak komparativně monitorovat, jak vypadá rozvrstvení společnosti české a pak těch zemí, které jsou nám kulturně, ale i lokálně blízké, to znamená Polska, Slovenska, Maďarska a aby jsme měli i představitele toho bývalého západního bloku, tak Rakouska. No. Tak, tak, začnu nejdřív jenom krátce, že vlastně první koncepce, míněno jako bytostně sociologická koncepce toho, jak je společnost nějakým způsobem rozvrstvená, tak pochází určitě od Karla Marxe. A ta jeho vlastně, řekl bych, jako bytostná logika říkala, vždycky a všude, až do té doby, než přijde teda ta krásná sociologická bezstřídní společnost, tak byly minimálně ty dvě proti sobě stojící třídy. A co definovalo ty třídy u Marxe? Co bylo to klíčové kritérium? Hm? Třídní boj to bylo mezi nimi, ano, ale Vlastnictví výrobních prostředků, tak by to Marx řekl. Když bychom to přetlumočili jinak, tak prostě někdo měl a někdo neměl. Kdybychom to přetlumočili moderně, tak bychom asi řekli, že teda prostě nějaká ta a, majetková a, podstata a, ve smyslu prostě mám baráky, mám peníze a tak dál. Mimochodem, nešlo tak úplně primárně o to, kolik vydělávám, jo? když bych se na to podíval se s tou soudobou logikou, byť to samozřejmě bylo typicky jako zdrojem těch majetků, ale šlo o to prostě, co bychom dneska pojmenovali jako majetek. Mimochodem, my pak se zaměříme ještě na nějaké ty ekonomické nerovnosti v české společnosti, budeme se o těch příjmových a majetkových nerovnostech ve světle teda studií bavit detailně. To dneska není naší náplní, dneska vezmeme takovýto globální rozvestení. Ale Marx vlastně, když bychom to pojmenovali novodobějším slovníkem potom Maxe Webera, tak vlastně líčí primárně ty třídy jako ty majetkové třídy. Maj nemaj. No? a teď samozřejmě v tom jeho pojetí zejména ho zajímali ti kapitalisté, chcete-li uh, buržázie versus teda ty dělníci, respektive proletariát, aby jsme použili tyhle ty, uh, jeho slovníkový uh, esl. Tak eh, připomínám, že to, že ti jedni měli a ti druzí neměli, teď myslím ten majetek, tak se potom ještě projevovalo, o tom Marx ho hovořil hodně, eh, i v tom, eh, že ti, co měli, eh, ty, co neměli, ještě obírali o ty příjmy. Jo, typicky se hovořilo o tom vykořišťování. Takže co to, to vlastně prolínalo ještě i do té eh, příjmové dimenze? Tak protíkám, že tahle koncepce, aspoň dnešním prizmatem, ale i prizmatem teda případmo sociologů, kteří po Marxovi přicházeli, se jevila jako možná příliš úzká. Jakoliv asi pro základní popis a jednoduchý popis té Marxovy současnosti vlastně nebyla úplně špatně, jo, bych já řekl, ale jevila se jako opravdu příliš úzká už taky, protože říkáme, že vlastně kromě toho příjmu tady jsou nějaké ty majetky a možná jsou nějaký jiné věci. Tak tím si jenom teď v fotovkách tak trošku uh, připravujem uh, teda uh, předpolí uh, uh, na to, uh, že teda uh, druhým autorem uh, potom, který výrazně dal do vínku potom sociologii ty soudobé úvahy, tak byl Max Weber a ten říká, hele, mně se to moc nelíbí, prostě jenom má nemá majetek, no to je takový jako moc jednoduchý. Já vám říkám, že to bude složitější, a ta základní trojčlenka, kterou Weber teda vetknul do té sociální stratifikace, se dá přetlumočit jako třídy, vrstvy a stavy. Třídy, říká Weber, ano, podle Marxe můžeme dělit nějakým způsobem na základě majetku, ale Weber nikdy nebyl úplně proto jenom dichotomický členění, má, nemá, ale říkal, jsou nějaké pozitivně privilegované, jsou nějaké negativně privilegované, možná i něco mezi tím. A říkal, je to tak u majetku, je to tak upřímu a mohl bych najít asi i další kritéria. Jo, takže je jemnější a jsme v uzuzovkách jenom u toho prvního. U dalšího, to čemu říká vrstva, tak Weber byl vlastně první, nebo první, kdo to výrazně artikuloval, nebyl jediný, kdo říká: Hele, ono taky možná není úplně jenom to o tom, kolik vydělávám, kolik mám. Ale jak je na mě ostatními nahlíženo, to vlastně nějaké to moje postavení ve společnosti taky ovlivňuje. Tím dnešním slovníkem asi bychom o těch vrstvách v tom webrovském slova smyslu hovořili jako o něčem, čemu dneska běžně říkáme třeba prestiž profese. No. Takže asi bychom teď mohli spekulovat, že pokud by se nějaký akademik třeba cítil zhrzen tím, že málo vydělává, já mám ten pocit, že by to na sebe úplně platilo. Uh, tak by si mohl říkat, no ale aspoň moje prestižní profese je prostě opravdu někde téměř na vrcholku pyramidy. Mimochodem platí skutečně, že kdyby jsme teď nahlédli uh, ta šetření, která jsou zaměřená na prestiž profese, uh, tak skutečně vysokoškolský učitel, pří, případ vědec, většinou jsou opravdu někde na tom vrcholku pyramidy. Mimochodem, naopak, by podobně, když bychom k tomu přistupili takhle pragmaticky, si mohl nějaký poslanec mnout ruce, ty typicky končí v tom žebříčku český prestiž někde úplně dole, protože si by říkal, co mi je po prestiži, když já vydělávám třikrát víc, než ten akademik, že jo, který je někde nahoře. No, tak to je jenom jako poznámka bokem, ale ta vrstva, na kterou teda upozorňuje Weber, zhruba odpovídá skutečně tomu nějakému socioprofesnímu postavení a nějakému tomu žebříčku prestiže, jak bychom se to mohli tím dnešním slovníkem pojmenovat. No a pak taky Weber docela důležitě postřehnul, že sice jsou pěkné jako ty ekonomické dimenze, nějaká ta pracovní dimenze, třídy, vrstvy, ale že taky vlastně ještě to naše postavení v té společnosti může být lemovaný něčím, co je vlastně, a pro Webera to byla dost důležitý téma obecně, co je asi popsatelný dneska jako nějaká politická moc. No, takže ty stavy ukazují teda potom na to, co je politická moc. No a to schéma je vlastně daleko detailnější. Mimochodem dnes valná většina těch koncepcí sociální stratifikace je nějakým způsobem zejména poplatná té Weberově koncepci, ale existují koncepce, které jsou blíž k Marxovi. V každém případě dvě takové základní rozdělení jsou. Jedním těm koncepcím říkáme typicky třídní, ty navazují na Marxe, a druhému typu říkáme, že to jsou teda ty vrstvy nebo strata, a to navazuje typicky na Webra, bývá většinou barvitější. Mimochodem dneska už se jenom nezaměřujeme na to, kolik má, jakou má prestiž profese, ale zaměřujeme se na mnohé další věci, jak ostatně posledně uvidíte potom v těch reálných statifikačních výzkumech, který mimochodem, aspoň teda ty dva, o kterých budeme hovořit, jsou docela poplatní tomu, čemu jsme se už věnovali, a to sice ty burdějovské koncepci těch různých kapitálů. Tak, já teď teda připomenu tuto slavnou koncepci, protože ta nám bude sloužit jako takový odrazový mustek, a ten slavný teda francouzský sociolog Pierre Bourdieu, nejvýrazněji teda v tom svém spisku distinkce, vydaném prvně v roce 1984, ale i v mnoha dalších svých dílech, teda výrazně nějakým způsobem pojmenoval a rozvinul ty koncepce toho sociálního, kulturního a ekonomického kapitálu, když pomineme ještě některý další. Připomenu jenom ve zkratce, jo. Sociální kapitál, to jsou nějaký ty vztahy mezi těma lidma, Respektive, když bych to řekl zase novodobým slovníkem, tak typicky ty známosti mezi lidma, který můžete případně možná i nějakým způsobem zužitkovat. No, takže kdybychom to chtěli nějakým způsobem změřit, tak bychom asi třeba teď začali zkoumat to, nakolik znáte lidi, kteří třeba v tom společenském žebříčku jsou vejš a můžou vám vlastně nějak výrazněji pomoct. No, to by asi byla jedna z možností. Já vám pak ukážu, jak se to dělá v těch soudobých šetření. Kulturní kapitál připomínám v detailu teda odkazuju na tu přednášku, kterou jsme měli v bordě, můžeme rozklíčovávat do tří nějakých ještě dílčích dimenzí. Jedna ta dimenze jsou nějaký ty kulturní návyky, které máme. Jedna dimenze je nějaký to formální vzdělání, který ho nabýváme, a třetí dimenze případ mu je opravdu úplně hmatatelný kapitál ve smyslu třeba nějakého obrazu nebo jiného uměleckého díla. No a ekonomický kapitál, toho hovoří samo za sebe, to vlastně v tom soudobým slovníku, když navážeme i na Marxe s Weberem, tak to jsou ty majetky, příjmy a tak dál, opravdu prostě jako to, co jsme schopni teda přímo penězi oceňovat. No a připomínám, že Burdě také říká, když vzpomenete třeba na ty mapečky, které jsme si kreslili, že teda zejména ten ekonomický a ten kulturní kapitál, to jsou dvě nějaké ty klíčové dimenze, které nějakým způsobem v těch jeho mapičkách teda hrály roli, ale připomínám, že i ten sociální kapitál je nějaká relativně důležitá veličina, která ostatně v duchu té burdijovské logiky může být převoditelná v ten ekonomický kapitál, když na to přijde a když v fotovkách tu vazbu, kterou máme, aktivujeme. Mimochodem, vzpomeňte pak na mě, až budete někdy třeba hledat práci a nějakého toho svého bývalého spolužáka z FSV oslovíte a mu řekne, že jasně, tady na tebe čekáme, prostě pojď, super job, nemusíš vůbec nic dělat, budeš brát velký peníze a budeme se tady užívat spolu. Mimochodem, jedna ze slavných klasifikací, ale s na to, že z času nemáme tolik, tak já již tak nebudu promítat, soudobejch, tak je takzvaná třídní klasifikace, stvořená teda původně Goldtorpem, což je britský sociolog, posléze teda lehce upravená ve spolupráci s švédským sociologem Eriksnem. A podle profese tihle autoři navrhli sedm, v detailnějším členění jich je víc než deset skupinek, které říkají, to jsou ty klíčové skupinky, na které má smysl dělit společnosti a podle té profese se vlastně všechno ostatní odvíjí. Mimochodem, od té doby se vede samozřejmě velká zase polemika, protože tohle je takový, i když je to nemarxistické, ale je to jako Marxovi poplatné v tom, že je to dost jako jednoduchý schéma založením na jednom kritériu. Ale je to jedno ze slavných kritérií a ostatně bych řekl, že se pořád ještě čeká, aspoň jak já to chápu ve světový sociologii, což je docela zvláštní, se ještě není co čeká, ale čeká se na to, až někdo porovná tuhle tu Goltorpovskou klasifikaci s těma všema ostatníma a zkusí najít toho pomyslného vítěze. Tak. A já teď teda půjdu k těm dvěma studiím, který teda dneska krátce projdeme. A první studií bude teda studie Seviča Collective, vydaná teda v roce 2013. Jinak, když ji teda budeme chtít znát ten plný název, tak tady přece máme přímo ten článek, který vyšel v jednom z těch nejlepších časopisů, který se příznačně teda jmenuje Sociology. A plný název článku zní A New Model of Social Class s otazníkem findings from the BBC's Great British Class Survey Experiment. Mimochodem, to GBCC ve zkratce se teda používá i pro tuhle studii, takže když se s tím potkáte, tak to je právě tato studie. Tady máte teda sadu těch autorů a za zmínku v tuhle chvíli asi stojí zejména, že ten hlavní autor Mike Savage působil teda na London School of Economics, což je teda jedna z nejlepších těch britských škol. A ještě jedno jméno, teda aspoň z mého pohledu, stojí za zmínku, a omlouvám se za to, že nejsem teda frankofoní, takže ho určitě nevyslovím dobře, ale podle mě je to nějaká Brigitte Leroux. A to je jedna z nejlepších statističek právě v oblasti zpracování těchto z těch složitějších dat. Takže to je dáma, která teda v úzovkách ty kouzla zatím nějakým způsobem počítala a dala dohromady. Tak, když sjedeme dolů, já tu studii projdu relativně rychle, tak to, co vlastně v této studii je nové, je. Že ti autoři se trošku ohrazují proti těm klasickým koncepcím, jako je třeba ta Goldtorpovská, říkají, že jsou příliš jednoduchý, prostě a takhle už to jako asi nemá smysl měřit. A říkají, že minimálně teoreticky existují samozřejmě koncepce daleko složitější. Upozorňují zejména tu burdijovskou, mimochodem z ní pak vycházejí, takže to není jenom tak, jako, že by řekli, no, je tady no, ale to se stejně nedá udělat, tam vypůjeme se vlastně někam jinam. A říká ji příznačně, že vlastně nikdo se zatím ještě pořádně nepokusil vlastně toho Burdieho uvést do praxe, kromě toho, že mu nějakým způsobem to dovodil, ale nikdo vlastně jako neskusil tohle schéma a pak nějakým způsobem jako opravdu pro reálný zkoumání udělat. Zejména na do té praxe, že by se to použilo buď v nějakým velkým národním výzkumem nebo dokonce v nějakým mezinárodním šetření. No a v tom je právě do určitý míry novum téhle studie od Sevidža a jeho týmu, že on jako první zkusil teda něco takového poprvé dotáhnout do konce. Tak pojďme se podívat, jak na to šli. Já si to možná trošku zvětším, když bych něco chtěl číst, tak abych na to aspoň viděl. A, a pojďme se teda a, podívat. Tak a, a, první, co tady je, teda, a, tak je teda a, jenom popis toho, jak ta studie proběhla. A, jinak a, za zmínku stojí, jo, a proto já teď promítnu tuhle tu tabulku, že oni tu studii udělali v fuzovkách na dvakrát. Udělali... A, Velký šetření, kde asi předpokládám na stránkách BBC a na lidé jiných webových stránkách, vybývalo popa pokínko a říkalo, hele, pojďte se účastnit jako studie o britské společnosti a pojďte nám říct, jako, a, co si myslíte. A to je ten web sample, jak je tady označený. Tam mi odpovědělo impozantních, tuším, asi 150 tisíc Britů a Britek, což je vlastně docela velký číslo, teda na Británii malý, ale prostě jako obecně teda na výzkum relativně velký číslo. No ale protože zjistili, že ten soubor není úplně optimální z hlediska nějaký právě ty třídní struktury, a pokud chtěli je mapovat třídní strukturu, tak je to jako bizár, že mít se tohle zkreslený, tak kromě toho ještě udělali zhruba tisícovku, kterou pro ně nazbíralo GFK, jedna z těch největších světových agentur, která je teda označena jako ten national sample. A mimochodem, když se podíváte, jo, tady máte nějaký ty základní skupiny, které tak zhruba odpovídají vlastně té EGP klasifikaci od Goldtorpa podle těch profesí, tak vidíte, že skutečně prostě v některých těch skupinách, tady třeba máte nějaký ty seniorní manažery, profesionály a tak dál, ty poměry toho, jak to bylo v tom reprezentativním a v tom nereprezentativním souboru, jsou poměrně obrovský. Neboli tenhle soubor, když to velice zjednodušíme, byl vlastně posunutý směrem k nějakým těm vyšším skupinám. Dokonce někdo vtipně poznamenal, si pamatuju, když viděl tyhle ty rozdíly, Uh, že se tenhle ten uh, soubor vlastně poved, protože když je to výzkum pro BBC, tak říkali, tak tohle to je populace těch, uh, pro které je zajímavý BBC. A tohle jsou ty normální lidi. Uh, tak uh, teď prosím vás tím nechci naznačovat, že je normální lidé koukají uh, nebo případně poslouchají BBC. Jo. To uh, skutečně nemůže být dovozeno. Ale prostě je to populace posunutá. Mimochodem, kdybychom to v Česku dělali podobně, Předpokládám, že by třeba česká televize něco takového udělala, tak bychom dospěli asi k podobným výsledkům. No, ale nikdy, nikdy se nic takového neskoušelo, ale předpokládal bych, že by to tak dopadlo. Tak jo, tak tím jsme prošli v fuzovkách základní postup dva soubory. Mimochodem, když takhle máte dva soubory, jeden je reprezentativní a jeden je nereprezentativní, ten reprezentativní je typicky velký, protože se sbírá relativně snadno a lacino, ten reprezentativní je malý, protože se sbírá vlastně docela draho, protože když musíte opravdu ty lidi vybrat, přesvědčit, aby odpovídali a tak dál, tak to opravdu něco stojí. Tak typicky se dělá to, že se snažíte, a to samozřejmě udělají tady výzkumníci, pak ty soubory nějakým způsobem dá dohromady. Rozumíte, že ten reprezentativní nějakým způsobem, říkáme tomu v tom nejjednodušším případě, vážení těch dat prostě strukturně upravíme podle toho reprezentativního souboru. Tak to je taková finesa, která se dělává poměrně často. Mimochodem třeba v Americe na tohle přešli už asi před 20 lety, když teda zjistil, že ochota odpovídat těch lidí a tak dále je obměrně malá, ale že v těch různých online panelech, jako ty lidi to tam sypou, prostě v podstatě klidně zadarmo ty odpovědi, takže prostě dělají tyhle ty velký výzkumy na těchhle z těch velkých online panelech a pak si vždycky udělají vedle toho malý reprezentativní šetření a pak to nějakým způsobem propojí. Tak. Tady máme to, jak to dělali, aby jsme trošku nahlídli za kulisy, a protože i ta česká studie, myslím tím rozdělení svobodou, používá v zásadě stejnou metodologii, tak má smysl si o tom povědět už teď. Tak sociální kapitál se dá naměřit všelijak, jo. Můžete se ptát, kolik máte kamarádů a, a s kolika lidmi v příbuzenství se bavíte a tak dále, tak dál to všechno můžete. Ale zatím asi nejsofistikovanější způsob, ale nejsofistikovanější, jak i znamená, že to je relativně jako otravný na to dotazování, míněno, že ta respondentka vás moc nebaví, a, tak je ten, a, který mu Nan říkala, pokud si dobře pamatuju, poziční generátor. A, a, a je to tak, že těm lidem, je předloženo 37 představitelů, představitelek různých profesí a vy se máte vyjádřit, jestli někoho z takovou profesí znáte, ve smyslu, že prostě opravdu jako se stýkáte a případně ten člověk by vám třeba s něčím pomohl a tak dál. Je to třeba tak, že profesí, která pro vás může být zajímavá, míněno z hlediska vaší známosti, může být třeba někdo, kdo je právník, právnička. Prostě, když máte potíže, že jo, tak vám tenhle člověk buď přímo pomůže, nebo vám aspoň třeba někoho doporučí. Podobně je třeba dobré no, z tohohle z toho pohledu mít třeba známého lékaře či lékařku. Protože když vám není úplně dobře, nebo ve vaší rodině někomu úplně dobře, tak prostě zase může zprostit kontakt nebo případnou zasáhnout a tak dál. Mimochodem, prosím vás, v české společnosti tohle pomalu mizí, jak jsem pochopil, protože nedávno jsem debatoval s lékaři Sikemu a oni mi říkali, Hele, dneska už ani my mezi lékaři, když se známe, tak si nejsme schopni pomoct, protože jsme všichni přetížený, že prostě nikomu vlastně jako nepomůžeme přednostně. Tak to je samozřejmě smutná zpráva či, možná o českém zdravotnictví, ale jinak obecně samozřejmě nějakýhle kontakty pomáhají. Takže vy se můžete vyjádřit o těch 37 profesích. Tady ty profese mají přiřazený zároveň nějaký skóre od nějakých těchto prestižních až po ty méně prestižní a ty lidi teda nějakým způsobem takhle potom odpovídali. Tak to je měření toho sociálního kapitálu. Mimochodem, když se na to podívali, tak se teda ukázaly zase rozdíly v tom slova smyslu, že typicky ten soubor který byl sbíraný online, tak měl o něco větší ten sociální kapitál, aspoň v některých momentech, to jsou tady ty průměrné statusy, než ten reprezentativní soubor. Na počet, to znamená, kolik lidí znáte v průměru z těch různých profesí, to bylo zhruba 50, 13, 13. Jo? To je jenom jako zajímavý zjištění. Další část toho vlastně burdějovského zkoumání říká, tak zkoumejte ten kulturní kapitál. Připomínám, že standardně má ty tři složky, ne všechno se úplně dobře zkoumá, ale to základní, co si vlastně Seviča kolektiv řekli, že bude dobrý zkoumat, tak bude něco, čemu bychom mohli říkat nějaký takový vyšší a obecný průměrný kulturní vkus oni tomu říkají nějaký highbrow culture a, a, versus teda a, normální a, a říkají, asi se dá očekávat, že nějaký ty lidi z těch vyšších vrstev budou vyznávat jak ten vyšší kulturní vkus, a na operu nebo do Národního divadla v českém kontextu, ale zároveň, a odkazuju na koncept všežroutství u Petersna, budou taky vyznávat i ty běžné kulturní aktivity, typu prostě přijede Sting, tak půjdeme na Stinga. Mimochodem, jak jsem četl, tak Sting už bude jenom v Česku, že byl tady tuším dvakrát a přijede po třetí, takže pokud jste ještě nebyli, tak máte asi poslední možnost, protože pochybuju, že by si Česko tak zalíbil. A na základě teda nějakých těch kulturních aktivit, oni teda rozlišili tenhle ten nějaký vyšší a obecný kulturní vkus a případně teda nějakou tu jeho úroveň. A říkali, to, co bude zejména odlišovat, bude zejména teda ten vyšší kulturní vkus. Jinak tady jsou pak nějaký technicistní popisy, jak to počítali a tak dál. To nás příliš nezajímá, ale to, co pak na základě toho udělali a pokud vidíte mapu a vzpomenete si na Burděho, ten taky dělal mapy, tak zase máme nějakou teda mapu s nějakýma zvykama a, a různýma dalšíma aktivitama, z čehož teda odvodili prostě to, kde ti jednotlivci a případně ty jednotlivé třídy jsou. Tak to já s klidem přeskočím. Tady pak mimochodem tu samou mapu využili pro to, aby namapovali teda různé skupiny, to znamená, jsou tady ty různé profesní skupiny, věkové skupiny a tak dále. To jsou Finesi, které jsou právě z té francouzské školy. Tak, mimochodem, když se tady zase podíváme na to, jak to dopadlo, tak se znáte zase, že ti lidé z toho v panelu těch BBC-stů versus ta obecná populace, tak jsou na tom líp, zejména teda v té high culture, což není zase překvapivý. No a poslední teda, čemu se pak věnovali, byla nějaká ekonomická dimenze a vzali tři indikátory, jo. Jsou indikátory problematický nebo nejproblematičtější určitě, protože když se ptáte na příjem, na majetek, na vyšší úspor, na to se vám jako fakt moc odpovídat nechce. Ještě možná nějaký webový formulář, kde máte pocit, že jste anonimní, ale když k vám přijde tazatel jako, a fakt se vás ptá, jako, uh, jako kolik máte našetřeno, to je blbý. Jako. Uh, když vám přijde do baráku, uh, tak ptát se na cenu baráku možná třeba nemusí, když je znalec a může to odhadnout. Jo. A příjem taky byl jako, no. Takže to jsou typické otázky, které jsou problematické, ale prostě nějakým způsobem se s tím popasovaly. Mimochodem, když se s tím popasovaly, tak je zase vidět, že nějaký ten panel BBC versus teda to, co sbírala GFK reprezentativně na populaci, tak se poměrně výrazně odlišuje. No. Takže teď máme všechny v fuzovkách ty dimenze a všechno nějakým způsobem naměřený. A teď vlastně klíčová otázka zní, a to je otázka, že jo, kde odpověď jak já říkám, za milion vždycky v sociologii, když děláte nějakou typologii, kolik teda nějakých těch výsledných skupin, tady jim teda říkají zase klasicky třídy, v té společnosti vytvoříte z těchto z těch různých charakteristik, které máte k dispozici. Dodávám, existuje k tomu spousta, spousta různých statistických technik, to do detailu teď nepůjdeme, já jenom zmíním, že ta technika, kterou tady používají v tomto textu a stejně tak rozdělení svobodou používá úplně tu samou techniku, tak se nazývá analýza latentní tříd, anglicky latent class analysis, mimochodem technika vlastně docela zajímavá pro ty sociálně vědní data, když teda chcete nějakou typologii, ale paradoxně technika zatím poměrně málo používaná, jenom podotknu. No a když něco takového udělali, tak já už teď teda jenom promítnu tady ten základní výsledek, tak oni řekli, hele, my na základě těch úvah a na základě té techniky analýzy latentních tříd, a to je trošku zmenším, teda možná bychom tam měli celou tu tabulku, tak navrhujeme, že ta britská společnost se dělí zhruba do sedmi teda skupin. No? A pojmenovali je, jsou nějakým způsobem se tříděný od tří, jakoby nejvejš, po tu nejníž logicky. Vidíte, že tady vedle jsou zase nějaké proporce, které ukazují, a takhle to má GFK, to znamená tohle asi repre na populaci, a takhle v ozovkách to má a, a, i ti, a, co mají rádi BBC a odpovídají rádi na jejich dotazníky. Jo? Takže vidíte, že třeba v té elitní skupině a celopopulačně a, podle teda toho výzkumu GFK bylo zhruba 6%, ale z těch, co odpovídali teda na ten online dotazník BBC, se tam klasifikovalo 22%. Jo? Takže tady jsou celé jasný posuny, nepřekvapivý. Naopak vidíte, že nějaký ten prekariát, to znamená nějaký ty chudí, ty se téměř té uh, studii v tom online nevyskytovali. Proč? No proč? tak protože prostě jako na stránky BBC aspoň jako nechodí a nemají vůbec žádný důvod, ty vyplňují nějaký blbý dotazníky. Uh, tak, jinak uh, jsou tam zatím struční popisky, tak já jenom rychle projdu, že je logický, že teda ta elita má vlastně všechny ty formy kapitálu na vysoký úrovni. To znamená, mají vysoký majetky, uh, mají vysoký příjmy, uh, vysoký úspory, uh, hodně v fuzovkách provozují ty vysokokulturní aktivity uh, a samozřejmě mají i relativně silný ty sociální vazby, to znamená nějaký ten sociální kapitál. Jo. Pak se jde postupně v úlovkách dolů. Vidíte, že ten ekonomický kapitál pro ty další dvě třídy je pořád ještě na relativně vysoké úrovni. Relativně vysoko jsou i ty kontakty. A vidíte, že zejména v této skupině, která ještě je ještě označená jako ta etablovaná střední třída, tak jsou ještě relativně vysoko ty kulturní aktivity. Tady už je to o něco nižší u té technické střední třídy, jak ji označují. No a postupně sklesáváme dolů, až teda jdeme k tomu, co sociologové dost často označují jako prekariát, proto ten výraz převzali. A vidíte, že tady je to všechno, všechno prostě už na velice nízké úrovni. A není zase tak úplně jako od věci si všimnout té cifry, že to zase není tak úplně malá část té britské společnosti, jo, 15%. A to ještě tady uh, uh, u té předchozí už je to tak, že v fotovkách prostupnost mezi těmito měno směrem sem uh, nebude úplně zanedbatelná. Takže to je stručný obrázek. Mimochodem, když bychom se chtěli podívat na nějaké detailnější charakteristiky, já vezmu jenom ty ekonomické, aby jsme to už neskoumali dál, tak se tady můžete podívat, že třeba ta elita má průměrnou hodnotu domu 325 tisíc liber podle té deklarace, kterou dali teda v tom dotazníku a ti z toho prekariátu mají průměrnou, průměrnou hodnotu bydlení, které vůbec nějaký mají někde na úrovni 27 tisíc, to je poměr víc než jedna ku deseti, tak to je asi poměrně razantní. Úspory, to je ještě dramatičtější obrázek, 140 tisíc liber v nějakých investicích a tak dál versus 800 liber, jo. tak to skutečně prostě znamená, že tito lidé, a nejenom tito, ale vidíte, že velice blízko je jim i hned ta druhá skupina, zjevně jako nemají našetřeno, respektive asi nemají z čeho šetřit. Jo. To je asi týčku. Oh uh. Nedělal jsem ten výzkum, ale můj odhad, jo, to může být klidně tím, že prostě tyhle třeba bydlejí v víc bytech nebo víc vůbec nemají bydlení. Přiznám se, že jako do detailu to, to rozlíčovat jako z toho článku. Jo. Ale máte pravdu zcela jistě v tom, že by to mělo mít nějakou lehce zestupnou tendenci, ale tady třeba taky to neplatí, jo, třeba u těchto z těch savings. Jo. Takže prostě některé ty třídy jsou si vlastně jako podobný v těchto z těch rysech. Jo. A samozřejmě Tyhle ty deklarace jsou jako diskutabilní, jo? to já vám nechci jako zastírat. Takže e, máte nesporně pravdu. Tak jo, tak já zavřu studii Seviče kolektiv e, a, a půjdeme zpátky do prezentace. Já se podívám na čas, no čas kvapí mnohem víc, než jsem si myslel. A, a přeskáču teda, a, co jsme tady měli. Tím se taky ohromně posuneme v prezentaci, což je krásný. A krátce teda o studii rozdělení svobodu a případ mu něco dovyprávíme ještě příště. Tak připomínám teda, že to je studie, kterou si zadal Český rozhlas a vybral, řekl bych, tři top výzkumníky z té mladé generace, konkrétně teda Martina Buchtíka, Dana Prokopa a Paulinu Tábery. Teď by asi bylo pěkný, že ho z hlediska sebe říct, že Martin Buchtík i Daniel Prokop byli studenty u nás na katedře sociologie, takže to jsou vlastně úspěšní absolventi. Jeden teda v tuhle chvíli ředitel společnosti STEM a druhý teda zakladatel a šéf vlastní agentury PAQ. A Paulína Tábery, s okolností tuším ještě pořád stávající studentka, pokud se nepletu doktorského studia u nás na institutu, jinak teda ředitelka agentury CVVM. Takže vidíte, že byli zatím mladí a nadějní, kteří teda něco už umí. No a řekli si, hele, ten CVČ a kolektiv to udělali docela zajímavě, my něco takového zkusíme udělat na české společnosti a základním rámcem bylo 30 let po sametové revoluci. Tak, Tady je jenom něco málo, ale detaily jsou již tak v té výzkumné zprávě, ale do té bych se již tak podíval příště, abych vás dneska nezdržoval. První závěr, který je vlastně trošku zvláštní a musím říct, že vyvolává teda aspoň v tom českém sociologickém milie výraznou debatu, je, že v Česku vlastně absentuje elita. No, takže když bychom se zpátky vrátili do té studie Seviče a kolektiv, všimně, vzpomeňte, že první tam byla ta elita, pak tam byly nějaké ty další třídy, nějaká ta už etablovaná a tak dál, tak oni v fotovkách začínají až od té jakoby, etablované střední třídy a tu elitu tam vůbec nezmiňují, respektive říkají, že to tady vlastně jako neexistuje, nebo se do toho jejich výzkumu nevešla. A teď samozřejmě, když se o tomhle debatuje, tak asi jako jedno z klíčových vysvětlení je, že možná se nedaří tyhle s ty lidi vůbec těmi dotazníkovými šetřeními oslovit, a tak tam prostě jako nepropují, a díky tomu je tam vlastně nemáme. Je to hlavní důvod, proč teda ti český výzkumníci dělí ty lidi jenom do šesti tříd, a ne do sedmi, jako to bylo v té původní britské studii. No a tady jsou nějaké ty jejich názvy. A teď prosím vás, to, že je to tady takhle vždycky odražený od sebe, není, že jsem se omylem jako splet, ale je to schválně, ale je tam. Dvě skupiny jakoby té střední třídy, pak tři skupiny nějaké té nižší třídy a pak teda něco jako byl ten prekariát v, v té britské studii, tak ti jsou tady označení jako strádající. Takže oni v té studii rozlišují nějakou zajištěnou střední třídu a nastupující kosmopolitní střední třídu typicky asi ty základní rysy, které je odlišují, když pomeneme, že teda je tam poměr zhruba 2 k z hlediska teda proporce těch zajištěných střední je víc než ten nastupující kosmopolitní, tak typicky rozlišujícím znakem bývá zejména to, že pro tu zajištěnou střední třídu deklarují, že to jsou lidi s tím jako výrazně vysokým majetkem, a případ moje opravdu vysokými příjmy, zatímco ty nastupující kosmopolitní, jako ještě typicky mladší generace, ještě takové majetky nenaschromáždili. A další, a to je jediná odlišnost od té původní studie Seviče kolektiv, kterou teda ta česká studie má, je, že oni kromě toho sociálně kulturního a ekonomického kapitálu v tom smyslu ale Sevič, tak ještě přidali otázky na to, jak ti lidé mají nějakou ICT gramotnost, a taky, jak jsou na tom s jazykovou vybaveností, nemyslím teda, jak umí česky, ale jak umí cizí jazyky. A díky tomu mohou taky konstatovat, že ta nastupující kosmopolitní od té zajištěné střední se liší určitě v tom, že tu ICT gramotnost a tu jazykovou dovednost má vyšší. A líčí vlastně v té studii, že možná teda budoucnost a ta budoucí elita se bude rekrutovat zejména z té nastupující kosmopolitní třídy. Pak jsou tady tři, ty tři skupiny, které bychom mohli označit jako nějaká ta nižší třída souhrně, tradiční pracující třída místních hlaze vlastně a ohrožená, s tím, že podobně jako to bylo v té britské studii, zejména teda ta ohrožená má už vlastně relativně blízko k té strádající. No a ta strádající to jsou teda typicky ti lidi, kteří jsou v fuzovkách téměř bez všech kapitálů. No, v tuhle chvíli si myslím, že asi je fajn, že dneska skončíme. Já bych příště otevřel celou tu výzkumnou zprávu, tou se ještě trošku prohrabeme, aby jsme viděli trošku víc. Ona je ta zpráva taky pěkná, jako míno je barevná, plná obrázků, takže je to relativně radost. A, a samozřejmě příště budeme pokračovat dalším tématem. Takže vám moc děkuji za pozornost a pokud jdete stávkovat za klima, tak vám přeju, ať vám klima nepřináší ochlazení, které má přijít blíž nejbližších dnech.